Konečně to dodělali. Konečně můžu jít do svého nádherného pokojíku 14. Oh, lidi. Už poněkoláty. Nevím, proč to jede tak pomalu. A za druhé. To plně ani nejede, má to jede rychle. Kde písnička? Budu to flákat. No, konečně. Už jsem tady konečně dojel. Prej v tom, prej ve 14, je prej, že já jsem číslo, tak prám dost tři, ne, nic. Nedávno tady říkal, že v těch level je nebezpečný. A prostě já budu čekat. Pár čísel a už to fláknu jenom a co to? To není výtah! Kde je výtah? Lidi, kde je výtah? Líto to bude od tohoto videa, že? To očekávala něco lepšího, tak to ne, jak lidi to je. Jinak zatím čau, tak zatím čau.